Dokážeš uhádnout všech 10 evropských států v tomto kvízu na základě hranic země? Předveď se a počítej, kolik států uhádneš správně. By bylo všech 10 evropských států. Napiš mi do komentářů, kolik států si uhádl správně. Pokud se ti video líbilo, pak nezapomeň dát like nebo odběr. Uvidíme se u dalšího kvízu.